vítáme zas u našeho unboxingu. Ano, další unboxing. A máme tu balík. Je to unboxing na... Nezvíte, jak to, ale... Jo, takhle. To se jenom. To se jenom. Má to být na Nintendo Switch, ne? Asi už budete znát. Asi. Ne! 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 Do yours! Okay. Aj, nůž je vždycky nůž. Jste veře. Takže mám zde veře od ceny. Ok. To mě zajímá. A je zajímá to, co jste asi klikli. A je to nějakou s tam. Kolko něčeho mám na ten já. Wow, to je to je. Tak je to podváč, to je jasný, po byl šortenku, co je to jasný. A nic. Jsem v hodně potřebovat, nebo nějaká paska je, ale nic nůžu střeší. Konečně, to je to, ha. Je, pánové. Je to fakt. To fakt, ne? Dobře. Dobře, dobře. Mějte jenom se čo vedle toho. Je super. Tak. Z tebe odebil. Mario Kart, dáme tam miraculous, Thais Obi, Sphinx. No. Komu na E? Nula je, něco za to. Nejpočkej. Faticky, faticky to funguje tak. Cože? Co? Přijde, je to skvělé. Jo, ne. To je fuj. No, a takhle by to mělo vypadat i na PC. Thais Obi, Sphinx.
Jsi si nastal, že jo? Že by to nejde. No právě, a toho hra jsem ukázal, že jo? Tento ending. Takže jo, takže mi to prostě funguje. Jsem si nevím, fakt spokojený. Skoro. No, proč nejsi se tam dočte? A. Kdyby. Vy tu vidíte, já to taky vidím. My net! I guess it comes with the territory. We all need someone we can look up to. Someone who helps us get a grip on things, especially in hard times. Someone who reminds us that whenever we seem to lose hope, yeah, I said we don't move again. Don't be amused, it's just the news. Aren't you down? But don't cry, baby, it's all okay. Tomorrow is so.